holuby si pouštím do obláče. Ne, Luky, dneska ne. Mm-mm. A to jako proč? Protože dnešní večer nebude jenom o tobě, ale bude o daleko větších hvězdách, než seš ty. Prosím tě, o jakých? Přece o těch našich tady z Poseidonu. A, tak to jo, tak to jo. A dnešním večerem vás bude provázet Luky. A Terka. Nyní vám chceme... Nyní vám chceme představit naší ctěnou porotu, ve které zasedá nejslavnější pirát jako Johnny Depp. Po jeho levici sedí Brad Pitt. A také po jeho levici sedí úžasná a známá herečka Jennifer Aniston. A jak se říká, to nejlepší nakonec, Miley Cyrus. Zlato, jenom jedno, tvůj koník Alfred. O, oh, homie, Maggie, mluví. Maggie, řekni máma. Máma. Maggie, řekni Bart. Bart. Maggie, řekni Líza. Líza. Maggie, no a kde tvůj tatínek? Homer. Ale Maggie, tvůj tatínek? Homer. Jak se jmenuje tvůj tatínek? Čau, pekus, pekus, sadlo. Vidíš, dal bys vys? Jo, pomlo? Na, ver si jo. Jo, co teď se nebojíte, teď se ti nedám. To by si vzal, jo? No, ale jako, je fakt dobrý, chuť vám je. Je tak, jak to máme s tou svou, nejednou překonal se vůli zlou. A na jedním se zná, ta jistě rozezná, že jí má vážně rád. Fashion Weeku v Poseidon Beach. S radostí vám představuji mého přítele Justina Biebera a já naopak moji dlouholetou kamarádku Ariana Grande. Dnes večer vás uvedeme do tajů módních a letních trendů. Outfity a roby, které dnes předvedeme, jsou od známé návrhářky Latitíny. Nebudeme nadále zdržovat a jdeme na to. Oblíbka hlavy nejen chrání, ale zároveň ukazuje návrhářský velký koníček. A to návrhářku velmi ovlivnil úbor pracovníka Českých drah. Druhý, dívčí model, ukazuje letošní letní trend, kterému vládne kostka a volné sukně. Justine. Tak to se mi fakt
líbí. Mladíkovi, o jedné staré žibabě, bandě plesním cloupežníků a spoustě lásky. Ivan se rozčílil, když ho chtěli loupežníci oloupit. Sebral lotrům jejich klacky a vyhodil je do vzduchu se slovy: počkejte do zimy, spadnou. No, počkejte do zimy, oni spadnou. Mladá krásná slečna Rybinka si jako každý den procházela po parku a venčila se rybinky. Zdálo se, že to bude procházka jako každá jiná, když tu se jí vodítka vysmekla a rybci se dali do útěku.
holka spanikařila. Vypadalo to, že své mazlíčky už nikdy neuvidí. Nečekala však, že se parkem bude ten samý den procházet i vodní kluky, který oba její mazlíčky převedl naspět. Již při prvním pohledu rybinky a vodníka Lokyho se do sebe zamilovaly. Omyl. Na vrcholcích noci panuje, ani stopa po lidech. Hoši, kam pak jste se vyfodili, už mám hodnovou večeři? Hoši, ale kde jste? Hoši! Zvláštní, po vrcholcích jste prosmařili. Zase příštili, že by okna prorážela. A, Němorka to byla. Elza se nevzdává a zkusila to naposledy znova. Pojďme se na vrcholce. Na vrcholci, kde panuje sníh. A lidé. Tu chvíli někdo přiběhl. Vosáčík kaplou to hlavu. Nám se stalo něco divného. Našla díka kluka nešťastného. Vážení diváci, dneska zavítáme do Poseidon Beach, kde nám dnes vaří Karel Špouka. Soutěžící, dnes uvidí poprvé, tak uvidíme, jak se to vyvine. Takže já vás vítám v mém na jahody. Mám na trhač,
oči na stráni. Já hodu sladkou, co mě před matkou ochrání. Ne, zajdi si do kiosku a hup si kompot. A když tam je to moc drahý. Já bych... Dobíráte si mě, já hodí. Teď si mě. Když si doneseš semínko, já ti ho dolem. Neexistuje. Prostě kvůli tomu, že tvoje matka chce jahody, nebudu měnit přírodní soužití. A tak započala nejdrsnější válka mezi živly na Poseidon Beach. Následky této války byly ovšem fatální. Ve všech pohádkách se promíchaly osudy lidí, kteří doteď žili v míru ve svých královstvích. Každý živel zaútočil někde jinde. V království, kde žila Popelka, zaútočila země. Ve chvíli, kdy Popelka utíkala z plesu, ztratila svůj střevíček. Princ, který celý smutný klečet běžel za Popelčiným střevíčkem, se ho snažil sebrat ze země. Princ nad Popelčiným střevíčkem začal plakat. Jedna z jeho slz ukápla do Popelčiného střevíčku. A tak z Popelčiného střevíčku vykvetl střevíčkovník. Proto se princ rozhodl, že s botama bude šťastnější než s Popelkou a otevřel si obuvnictví s názvem Baťa. Za to živel s ním se vyřádil v nedalekém království, kde nechal zamrznout prince Květoslava. Když to ovšem spatřila Růženka, chtěla Květoslava zachránit. Proto se rozběhla, že rozbije ledovou krustu a z čisté jasna se jí do cesty postavil sníh a řekl. Růženka byla tak silná, že s ní překonala tak náročné boji. A s Květoslavem spolu žili šťastně až do doby, než se Růženka zamilovala do Šrika a přestěhovala se k němu do bažiny. Ale mezi tím zaútočil oheň na věž, kde žila princezna Aleška. A trošky pak pěkně zkouknu. Co to vidí oči mé? Tamhle stojí domek, ne? Nech ať vítr zafouká. Tak oka. Tak, a to je pro dnešní večer od nás všechno. Ježiši, ne, dělám si zdraží, že tam byla ještě jedna pohádka přece. Na poslední království zbyla voda. Zlá královna, která se převlíkla za Ježivavu,
se vydala na cestu za Sněhurkou s otráveným jablkem. Jenže nevěděla o živelné smršti, takže jí jablko odnesla voda. Když se setkala se Sněhurkou, rozhodla se, že použije hrubou sílu. A po zvyklidování 7 trpaslíků se vrhla na Sněhurku. Ale Sněhurka to nemohla nechat. Sněhurka je omylem na druhé straně. Sněhurka to ale nemohla nechat jen tak. A nabrala se zázračného letvaru, po které se zdvojnásobila její výška a síla. A začala nevídaná bitva. Tak lidi, a víte, co z naší pohádky vlastně bude za poučení pro vás? Nikdy nechtějte to své nevlastní dceři, aby vám donesla jahody v zimě. Přijde zaspívat Tomáš s písničkou Street It Out. Some chords in an order that is new. I wish I didn't have to rhyme every time I sang. I was told when I get older all my ways are straight. A žila prasečí rodinka. Malá prasátka už tak malá nebyla a proto se rodiče rozhodli, že je vyšlo do světa, aby si postavili svůj vlastní domeček. Prasátka, večeře! Naše milá prasátka, jste už dost velká a proto půjdete do světa a postavíte se vlastní domeček. Že ano. Váš rodu vás už. Rodníka se spolu naposledy na večer dělá. Po večeři se všichni pořádně objeli. A druhý den ráno se prasátka vydala na cestu. Připravili naši závodníci. Takže tady máme závodníka Peťu, Honzu a odvážnou závodnici Kiki.
Dej mi prosím pomozte odpočítat závod. Můžeme? Tak jo, 3, 2, 1, 5. A závod právě odstartoval. Závodnice Spiky se i hned měla do vedení a vyjíždí na první překážku na trati. Tato překážka je lávové pole. Mnohý aktivních sopek. Závodníci jsou obklopeni žárem, ohněm a i lávovými kameny.